Pane doktore, od 10. prosince je pro všechny otevřen opět hornický domek v našem městě. Ano, Hornické muzeum Příbram připravilo pro toto adventní období, dá se říci, již tradiční akci, která má název Vánoce v hornickém domku a nadílka v Prokopské štole. Hornický domek bude otevřen od 10. prosince až do 21. prosince. Co všechno zde návštěvníci uvidí? Naším cílem je přiblížit atmosféru hornických Vánoc, respektive prostředí hornické rodiny před 100 a více lety, tak jak panovala u nás na Březových horách. Jinými slovy, návštěvníci, kteří sem zavítají, zvláště ti nejmenší, se mohou seznámit s tím, jak se v těchto dobách například zdobil vánoční stromeček, jaké byly typické vánoční ozdoby vyráběné tady u nás na Příbramsku, kdy se využíval textil, dřevo nebo například i korálky. Dále potom v předvánočním čase se vyráběly také betlémové figurky. V hornických rodinách se buď vyřezávaly, anebo se vyráběly takzvané chlebáčkové figurky, takže děcka si zde budou moci vyzkoušet i tuto formu lidové tradice a lidové tvořivosti. Svoje betlémové figurky si pak mohou odnést na památku. Je zde další typický zvyk na Příbramsku, a sice lití olova. No a konečně příprava pokrmů, včetně známých příbramských perníčků. Ty se zde vyrábějí podle starých historických forem, které se dochovaly u nás v Hornickém muzeu. Poté, co návštěvníci opustí hornický domek, se vžijí do role živitele, který na Štědrý den šel fárat. To znamená, v těchto dobách bylo běžné, že havíři i na Štědrý den fárali. Takže děcka se přemístí do areálu dolu Anna, zde fárají do podzemí a v Prokopské štole u náraziště Prokopského dolu u vánečně vyzdobeného stromečku si zaspívají koledy a čeká tam na ně spousta překvapení a odnesou si na památku repliky betlémových figurek. I na 16. prosince máte pro všechny, kteří se těší na Vánoce, připravené překvapení. Ano, zde v Hornickém domečku odpoledne v 15.30 vystoupí s vánočním divadelním představením soubor Zalezlíci, to je loutkoherecká skupina, a v areálu dolu Anna dopoledne zazní písničky v podání folkové skupiny Koledníci. Jinak v průběhu celého týdne nám zde budou vyhrávat rovněž žáci a učitelé první základní umělecké školy Antonína Dvořáka a v Hornickém domečku kromě toho také dudák, kytarista a hráč na píšťalku. Pane Šveci, vy v Hornickém domku pečete už spoustu let perníčky. Jak dlouho už to děláte a proč vlastně? No přesně to nevím, asi tak 10 let, možná i déle. Vytáhli jsme prostě několik formiček, co máme v depozitáři z etnografického fondu perníkových forem. No a zkusili jsme si, jestli bychom nemohli pomocí toho praktické ukázky to dětem nějak přiblížit. No, ze začátku nám to moc nešlo, ale pak se to chytlo a teďka už, jak říkám, přes 10 let už sklízíme spoustu úspěchů, tím děcka to strašně baví. A je to i tak, že čím díl vypracováváte perníkové těsto, tím je kvalitnější a lepší, nebo pořád jedete na stejné lajně? Ne, v podstatě jsme po těch prvních začátečních neúspěších, kdy jsme zkoušeli různé receptury, tak jsme nakonec si našli tu, která nám nejvíc chutnala a u ty zůstáváme. Už není potřeba ji měnit.